Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska to bude zase proklikávání podzemí. Tady dáme no, kraviny. Zkusíme tady jednou, protože ho máme chuť. No to nedám ještě. No takže na této postavě nic. Můžeme ještě zkusit arénu. Na 35 easy. Dáme si pěkně úkol a můžeme jít na další postavu. Která se jmenuje Snorky. Dáme si pěkně úkol, půjdeme do arény. Realisma, easy. Trošku se vylepšíme. Musíme nějaké mazlíčky vylepšit tady. Vylepším tohoto. Můžeme zkusit nějaký. No, jsme vyhráli. Můžeme zkusit to podzemí. Pojď kryt, pěkně. Pojď kryt ještě. Ne. Kryt. To nedám snad nikdy. Takže zatím nic. A tohle je moje 300. O tuhle postavu jsem vlastně udělal speciál. Ale ten týpek, co to vyhrál, mě tuhle postavu vždycky půjčil do videa, takže je dost hodný. Mazlíčci. Lepším si tímto. Toto. Země. Výhra. Tady stejně nedám nic, takže budu zkoušet mazlíčky. Yes. Ještě vodu zkusím. No, to jsme prohráli. Ještě si zkusíme teda, podzemí ještě pevnost. To jsem zkoušel. Zkusíme teda věž. No, tady toto prostě nedáme. Ještě do arény si půjdeme. To musím vyndat kouzelníka. No, tak no. Tak nic. Já doufám, že se vám moje video líbilo, dejte like, po případě dislike, nebo subscribe, jestli se vám video nelíbilo, tak dislike teda. A já se budu těšit do dalšího videa. Takže čus.